Tento dokument přibližuje oslavy 60. výročí založení 11. stíhacího leteckého pluku, které se konalo 17. září 2011 při příležitosti Dne letectva. Jak vidno, kronika druhé letky se zachovala v nejpoužitelnější podobě. Prohlídkou momentek zavzpomínáme na éru 21, na střelby nad Baltem, v Německu a v Polsku. Dokumentuje, že kromě létání a konzumace alkoholu se i sportovalo. Kronika obsahuje i vzpomínku na kamarády, kteří zahynuli při výkonu povolání, poslání. Ku příkladu Pepa Polončík zahynul z těch nejnevysvětlenějších a nejneobjasněnějších příčin. Další sekvence kroniky přibližuje první návštěvu Albionu v roce 1991 a pak ty následující takřka po celé Evropě. Ani žatecký, ani lounský pivovar s námi tehdy nechtěli mít nic společného. Až v Mostě jsme našli pochopení. Přestože jsme byli ve 92. pořád exoti z východu, všem jsme potom naším tygřím pivem vyrazili dech. Už začátek posledního leteckého dne v Žatci na Koreji, kdy se zabil mladý parašutista, předznamenal blížící se konec letiště. A teď místo letiště obrovské montážní haly, ohromný volný plac a všudy přítomné potřebné fotovoltaiky. Pohledu na Žatec z luftu se nelze nabažit. Je to přece jen krásné historické město. Koreu nám všem věrným nahradila Macerka. Je mezi námi pořád nemálo pamětníků, kteří zde přistávali s letounem MiG-21F. Parta pořád mladých nadšenců, členů 24. odbočky Svazu letců, vykládá materiál potřebný k oslavě. Nebýt dobrovolných dárců finanční a materiální pomoci, ani záchody bychom nepostavili.
roce 2008 jsme odhalili pamětní desku na Koreu. Tento artefakt je umístěn na posledním zbytku bývalé betonové vzletové a přistávací dráhy. Návštěvníci přicházejí, přijíždějí i přilétávají. Jen námořní přístav jsme nezabezpečili. Jeden z posledních symbolů zašlé slávy, letecká vlajka, musela vzhůru. Někteří hosté a kamarádi se nepotkali dlouhých 20 roků. O to větší překvapení a mnohdy upřímná radost z neočekávaného setkání. Když musíš, tak musíš. Bez Fernetu není letecké slávy a kdo jiný by měl být představitelem této zákonitosti než Venda Liška. Pokračovatelé Tygří myšlenky, kluci od 211. skvadrony z Čáslavské základny, symbolicky zahajují oslavy založení 11. stíhacího leteckého pluku, jednoho ze stěžejních útvarů bývalé protivzdušné obrany státu. I při setkání tygřích veteránů v březnu letošního roku dokázali, že jsou na svoje předchůdce hrdí. Dnešní skromné oslavy 60. výročí založení 11. stíhacího leteckého pluku, dnes už neexistujícího. Obzvlášť vítám vás, všechny bývalé členy, příslušníky tohoto pluku, kteří se svými konkrétními životy psali historii tohoto regimentu. Vítám vás, příslušníky bývalé zabezpečovací útvaru 5. praporu RPZ, 23. letištního praporu. Vítám vás všechny příslušníky nadřízených velitelství, ať už to byla 3. divize protivzdušné obrany státu, ať už to byla 7. armáda, pozdější velitelství protivzdušné obrany státu. Vítám vás všechny neletecké entuziasty a fanoušky letectví, kteří jste se přišli dneska na nás podívat, kteří jste přišli popovídat s lidmi o jejich životech, o jejich strastech, o jejich veselých zážitcích. Dovolte, abych poděkoval všem, kteří nám pomohli v přípravě dnešního dne. Děkuji starostce města Žatec Zdeněk Hamouzové za finanční podporu, děkuji firmám. Dobrý den, všichni příslušníci 11. stíhacího pluku. Dobrý den, letečtí fandové, které jste přítomní. Dobrý den, dámy a pánové. Já a tady spolu můj kolega Slavek Urbášek z mé delegace Svazu letců naší republiky a přijeli jsme vás pozdravit toto shromáždění, tuto významnou událost. Pro mě pobyt v Žatci je velice takový tradiční, bych řekl, protože zde jsem prožil a bydlel jsem 17 let. Tady jsem od funkce mladšího pilota až po zástupce velitele divize prošel a tady jsem se také oženil a tady jsem se také rozvedl. Tak. Takže chci vás pozdravit všechny přítomné a zvláště s dnešním dnem, protože 17. září, jak všichni víte, jsme slavili Den letectva. Bohužel už to není v kalendáři. Tak chtěl bych tedy na závěr mého krátkého vystoupení předat medaili za zásluhy Svazu letců panu podplukovníku Jaroslavu Novákovi. Vážeme jí.
blahopřeji. Dobrý den, hlavy, jinak, děláme ministra obrany s modrou knížkou, tak se nedivte, že nepřipomněl, že 17. září je den letectva. Čili soudruzi vojení, svobodníci, podůstojníci, důstojníci, generál, pane generále, vy můžete sedět. Blahopřeji vám ke dní letectva. To není žádné komunistické datum. 17. září 1944 na letišti Zolné přistál první stíhací letecký pluk pod velením štábního kapitána Fajtla na pomoc slovenského národního povstání. Všechny generace poválečné tento den ctili. Je to hanba, že dnešní ministr obrany má jiné priority. A teď věci. V roce 1956 žadenské letiště spolu s letištěm v Českých Budějovicích mělo po 6 letovnech MiG-17PF a jedním z těch bývalých Budějovičáků, kteří v úvozovkách za odměnu přišli do Žadce, byl Jaroslav Novák. Že to za sportovně a zvláštně povojensky dokázal velmi záhy. V průběhu roku 1956 dosáhl 6 sestřelů nepřátelských balónů, které ohrožovaly bezpečnost našeho vzdušného prostoru. Už v první světové válce Francouzi zavedli pro úspěšného pilota, který zestřelil 5 balónů, titul letecké ESO. A já si myslím, že Jaroslav Novák ho překonal nejméně po 1 balón. Proto mu blahopřeji a dovolím si mu předat jednak malou pozornost, asi ten model letounu MiG-17PF, který jsem ve volné chvíli, když jsem nepsal, slepil, já teda konám potom. A požádám střeleckého důstojníka, který leta sloužil u 11. Jardu Balečného, aby mu to stvrdil certifikátem. Já si myslím, že ta 55. je kulaté výročí a já to ještě jednou blahopřeji a pokud mě nezavedou do análu ti naši páni, tak se postarám, aby jsme na mezinárodním leteckém fóru. Já ještě jednou děkuji. Je to určitý pro mě tak zadosti učinění za celý můj letecký život, který jsem prožil, ale prožil jsem ho někdy dobře a někdy špatně. A za to ještě jednou, za to ohodnocení děkuji. Dnešním dnem vstupuje do řad Svazu letců do naší odbočky další člen Václav Záruba. Ten mikrofon nestačuje s vámi. Já děkuji za to, že musím se stávám členem. Zároveň bych chtěl všem poděkovat i mým velitelům, panu generálovi, který mě tady nezapětku, tomu mikrofon dostal. Vstupujeme k křtu dvou knížek, jejíž obsah se týká čeho jiného než života tady na koleji 11. světského klubu a dalších bezpečnostních kladů. Říkali mu Korea podruhé, je to podruhé. Poprvé to bylo 29. dubna 2005, kdy společnost ATS, Kabelspoj a další organizace se chopili a dali mi tu příležitost v těchto prostorách tu první
Koreu pokřtit. Byla poznamenána jako prvotina. Za tu dobu jsem získal spoustu unikátních archivních dokladů, mimo jiné tady tento záběr, který je na plátně, je to záběr na letiště Žatec v létě roku 52. Pokud se podíváte, je mimo jiné v knize. Proč dostalo letiště název Korea? Já to nebudu rozvádět. A vzhledem k tomu, že program je nabitý, chtěl bych požádat jako kmotra pana Jardu Palečného, Radka Pichala a pana inženýra Kamenického, syna generála Zdeňka Kamenického, velitele 7. armády, aby se ujali aktu. Jestliže v první knižce chybělo spousta techniků, to jsem napravil už jednou, před 5 lety. Ale doplnil jsem ji o spoustu pilotů a techniků bývalého 15. pluku, kteří u 15 vyrostli a když přišli v roce 58 v 11, tak to bylo jakoby samozřejmě. Druhá knížka, která je na stole, se říká maličkosti. Někdo z vás má být pravděpodobně v roku 93, kdy jsem krátce před svým odchodem z úprojení složek se podělil na kus papíru o svoje zážitky na vojně. A od té doby jsem docela dost úspěšně vzdoroval nátlakům mých kamarádů, vydavatele a možná na to, abych něco se svolil ze svého civilního života. Nakonec důvod, proč jsem tak neučinil, se dozvíte, z vás si tu knížku pořídíte. Myslím si, že dneska je autorů v rámci civilního letectva velká škála, abych akorát nosil 3 OS na tom pohledu. Tak jsem tak nějak se domluvil s Arnoštem, že vydám takzvané oprášené jezdy. To znamená, že původní jezdy jsem nechal v původním textu s tím, že jsem tam na řadu věcí, na které jsem se ve 40 letech nebo 43 letech koukal nějak. Dneska se koukám úplně jinak. Na řadu věcí stejně. A takovéto glosy jsou obsahem vlastně toho příkazku k těm metodám. Popravdě řečeno, trvalo to dlouho, ale zaplať pánku, že nespěchá a je to v podobě, byl jsem jedním z prvních čtenářů a mě se líbila. Takže ctíme tuto knihu, aby se vám všem líbila, aby byla přečtení, jak říká Václav, protože tam dal spoustu nových myšlenek. A hlavně, že to je kniha o nás, o lecích, o žáci a ještě jednou letu zdar. Je ale mezi náma jeden člověk, který se honosí, jak to mám nazvat, honosí se tou skutečností, že je dneska jediný žijící, zakládající člen 11. stíhacího leteckého pluku. Je to Jan Oklížek. Já ho prosím. V roce 1951 na letišti Mladá 1. října jsme založili 11. stíhací letecký pluk. To je jedna věc. Druhá věc je, ještě předtím bylo takzvané proudové letiště a měli jsme první letouny S-101, jinak jak 23. Jo? A s těmato letouny já jsem měl HF-18 a nějaký hruška HF-15, bohužel už není mezi námi. A byli jsme jako první vůbec v republice s tím
svýma to 2 letovny v Košicích na letecký den. To bylo prostě něco halo. Stojnička vypadá krásná, je to hezký aeroplán, je nakonec muzeum vystavený. Jsem byl jako první s těma stojničkama, jsme zahajovali bojovou pohotovost v roce 1952, hned 1. ledna. Další věc, to bylo totiž velký omyl, protože představte si po kolená sněhu, žádné prostředky technicky nebyly na odstraňování sněhu a tak dále. Zase jako první v Chebu 52. v dubnu jsme normálně zahajovali hotovost na hranicích. Jo? Tak to je další. Ostatní já nebudu prodlužovat, protože je toho strašně moc. A mám skutečně vzpomínky a ještě vám řeknu, co se týká toho můjho koníčka, jsem nejstarším letajícím členem na letišti Chomutově už 55 let. Hurá! Další bývalý příslušník pluku Bořivoj Novosad by vám chtěl něco říct, že? Mám pravdu? Já jsem Novosad Bořivoj, když jsem sloužil u vašeho pluku, přišel jsem sem se 17 z Pěšťan. Ale proto jsem se, jak se požádal, abych se dostal k mikrofonu, Standa Babicu a Pepa Mitanu, by jsem velice rádi mezi vás přišli. Ale ze zdravotních důvodů opravdu se omlouvají. Pozdravuji všechny od všech útvarů, co tady byli na letišti, samozřejmě od 11 především. Děkuji. Velitelů 11. pluku už moc nežije. Je to Olda Pelčák, jsem to já, je to Olda Valehrach, kterého tady nevidím, ale vidím tady Pepu Macka. Přijel jsem dneska z Luhačovic, vedu vám moravský pozdrav, jak tady Oldy Pelčáka, a mám radost, že jsem se tady zase mezi vás objevil. Jardovi Novákovi, mému spolužákovi z pilotní akademie, blahopřeji k tomu ocenění. Byl to velký balonkář. A můžu říct jenom pár slov. 11. pluk by měli hodnotit nadřízení, ale já přesto můžu říct z hlediska štábu 7. armády, kde jsem pár dnů pobyl, že náš a první pluk byli skutečně špičkové pluky. Nejenom, že byli vyzbrojeni nejlepší technikou, ale měli i dobré piloty a osádky, inženýry i dobré zabezpečení. Nejsmutnější roli v historii celého regimentu měl Olda Valehrach, poslední velitel 11. pluku, který byl donucen tento pluk taky likvidovat. A dobrý den. Tak já nebudu tak dlouho mluvit jako můj předřečník, nebo další řečník, protože já jsem zapomněl mluvit. Ale každopádně bych vás chtěl všechny pozdravit. Chtěl bych vám popřát hezký den a při příležitosti 60. výročí, který teďka slavíme, vám popřát hodně zdaru, vzpomínek a všeho toho pěkného, z čeho jsme vlastně vzešli, na co vzpomínáme a z čeho doufám ještě budeme nějakou dobu žít. Tak hodně štěstí. Vážení přátelé, velice mě potěšilo, protože jsem byl pověřen i jako první místopředseda celostátního výboru Svazu letců, zastupuji předsedu Oldu Rambulu a chtěl bych vás tímto pozdravit. Chci říct, že v České republice máme přes 20 odboček. Všechny odbočky, jak je známo, se snaží nějakým způsobem propagovat naše letectvo, které na druhé straně uznání zase z politických důvodů zase takového nemá. Ale věřím, že právě tyto odbočky, kterým musíme poděkovat i vašemu předsedovi, se snaží udržet tradice československého letectva a tím i českého letectva a seznamovat naši mládež o tom, jaké letectvo u nás bylo, je a doufám, že i bude. Srdečně všem přeji hodně zdraví, spokojenosti a ještě dlouhá léta, aby nám to vydrželo. Děkuji.
protože se nám nepodařilo zajistit slíbený přílet MiG-29 ze Slovenska, pomohli nám obohatit letový program Nebeští andělé z letovny L-200 Morava, které pilotují nestárnoucí legendy Sláva Kovář, Jirka Uncajtik a Jirka Koberle. A aby zavoněl kerosin i na zemi, o to se postarali Lojzík Hekl a Venca Vašek na letovnu L-29 před letovou ukázkou. Za vydařený slunečný den děkujeme i svatému Petrovi. Jsme na letišti, ne?